Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor a investovat může opravdu každý. V dnešním videu bych se chtěl podívat, jak název tohoto videa právě ukazuje, tak na to, zda ještě může v současné době dojít nějakému propadu na trzích, zda máme v současné době vyčkávat, nebo co vlastně se svými prostředky, protože za chvilku tu máme další investiční vůzovkách měsíc, já prostě investuji pravidelně každý měsíc, v současné době samozřejmě ne, protože investuji nebo snažím se teďka budovat hotovost na investici do jiných tříd aktiv nebo do jiného třídu aktiv, ale kdybych investoval, tak zda opravdu v současné situaci, co bych vlastně dělal. Podíváme se na současnou situaci, co se týká strany toho opravdu pěkného výnosu, nejenom ze strany Číny ale ze strany samozřejmě i evropských trhů, protože velice pěkně nám poskočila za jeden den jak společnost třeba Alibaba, ale další, jedna z tří společností z mé portfolia, společnost Louis Vuitton z Francie, tedy Evropa, společnost Rio Tinto a další společnosti z Evropy. Mrkneme se na nový díl podcastu v podíváme se na zajímavé zprávy, co se týká části Flash news ze stránky Bulios a samozřejmě na to, jak to vypadá, co se týká mého updateu u, u broukra eToro a zda by a do čeho v současné době, i když nám to takto rostlo, šlo zvážit ještě třeba sledovat danou společnost, případně ji zrovna i nakoupit. Doufám, že se vám toto video bude líbit. Pokud ano, tak rozhodně nezapomeňte dát like. Pokud ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr a půjdeme na dnešní video. Začínáme tradičně kurzem koruna vůči dolaru, abychom věděli, zda nám koruna posílá nebo oslabila. Vidíme, že v současné době jsme přibližně na stejné úrovni 22,50, takže v měsíci vlastně říjnu, až budeme nakupovat, vyměňovat koruny za dolary, případně potom koruny za eura, na tento kurz se tedy nedíváme, tak zatím to vypadá, že budeme nakupovat přibližně za stejnou úroveň. Máme tu, ale nové dva díly podcastu vlastně pěkně, rychle. Po sobě ještě jsem ani jeden neviděl. První, méně peněz do Prahy, více do regionu, vyzývá miliardář. Ani nevím vlastně o jakém miliardáři je vlastně řeč, co je to za rozhovor. A potom paní Matesová, Česko už není levná země, Polák si koupí zamzdu víc vlastně u e, sebe v Polsku. Že uvidíme a rozhodně si to velice rád poslechnu, bude to zajímavé. Opravdu v porovnání třeba, jak ukazují ve zprávách, velice často, že jsme zaspali dobu, co se týká infrastruktury, jako opravdu od doby, kdy jsme začali, byli jsme na tom lépe s dálnicemi, rychlostními silnicemi a teď je na tom prostě Polsko o hodně lépe. Oni to přirovnávají k tomu, že Polsko je mnohonásobně vyšší, myslím tedy. Politici, ale nechci e, zabředávat nějak do politické debaty nebo tak něco, nějakého tématu, ale já si myslím, prostě je tam vidět o mnohem větší ten kus práce, než tedy proběhl v České republice a vidíme to obecně tedy samozřejmě na našich e, cestách. Jdeme se podívat, jelikož Česká národní banka nám opět snížila úrokové sazby a to o 25 bazických bodů, klesla nám tedy dvoutýdenní reposazba na úroveň 4,25. Mám to tady ze stránek Portu magazínu, kdo by měl zájem, rozhodně doporučuji sledovat, jsou tam zajímavé články, případně kdo z vás chce investovat pouze tak, že si nahraje nebo nastaví trvalý příkaz, nechce se o nic starat, myslím si, že Portu je jedna z těch skvělých variant to e, udělat, samozřejmě je za to i nějaký poplatek, že vlastně obchodování už provádí e, za vás, takže kdo by měl zájem, dole pod videem mám zvací odkaz, vy získáte tři měsíce bez platků, já získám tři měsíce bez platků, můžete tam založit dokonce i deep, vlastně teďka nově, ten dlouhodobý investiční produkt, který je vlastně podobný starším, vlastně starším úsporám nebo šetření o přípravám na důchod, co se týká roli státu, tento je mnohem zajímavější, mnohem volnější, protože můžete investovat vlastně do čeho chcete, nejenom do nějakých fondů, co se týká bank. Co se týká inflace, vidíme úroveň 2,2, sazba 4,25. Já jsem zjistil zajímavou informaci, co se týká vlastně hypotéky nebo úrokových sazeb a upřímně mě to přišlo tedy dost zajímavé. Mě totiž paní hypotéční poradkyně, s kterou řeším hypotéku, nebo zatím, řekla, že když si nechám vlastně fixaci na tři roky nebo na dva roky, tam ten rozdíl je v desetinkách úroku, takže to mi nevadí, tak jde o to, že když sazby klesnou prostě za půl roku z těch 5%, co mají teďka ty banky většina, tedy nebo mírně pod 5, tak klesne na 4,75, tak já opravdu v jakoukoliv prej možnou dobu můžu za nima přijít, aby mi to změnili, změnili smlouvu a snížili mi sazby. Samozřejmě je možné, že u jinší banky to bude lepší, třeba to bude těch 4,75 a u této, u které bych zůstal, mě to třeba klesne z těch pětí, nebo 5 nebo 5,1, třeba na 4,9, ale i tak je to snížení a upřímně jsem myslel, že je potřeba, až mi skončí ta fixace té sazby, nebo té hypotéky, vlastně té sazby, ano, na tu hypotéku, tak až potom můžu teprve dojít za tou hypoteční poradkyní, změnit pravidla, co se týká smlouvy, co se týká úrokových sazeb, ale prej to tak není. Prej i v průběhu můžu dojít u té stejné banky a Neudělat tedy refinancování, nejít k jiné bance, protože teď už je tam od toho 1. září ten poplatek 1%, ale můžu požádat o snížení úrokových sazeb té dané bance. To jsem upřímně nevěděl a přijde mi to i nelogické, jako proč by to ty banky dělaly. Je pravda, že bych prostě mohl utéct k jiné bance, ale už je to horší utéct, protože je tam ten poplatek 1%, který tam dříve nebyl. Teď se podívat na tu zprávu o Číně, protože opravdu ty čínské akcie Alibaba přes 100 dolarů, krásné zhodnocení tam mám, postupně jsem pomalinku na té úrovni 80 po 80 dolarů nakupoval za malé částky, za tedy frakční akcie, takže se rád, že nám to pěkně, pěkně postupně vyskočilo, proč? Čína totiž představila nový stimulační balíček na podporu ekonomiky. Hang Seng nám roste o ten index o 4 ale jednotlivé společnosti, třeba Alibaba, rostla včera až o nějakých 10, možná i přes 10 Tady je to vlastně vidět, vývoj čínského indexu. Tady vidíme ty nejnižší úrovně, a teďka za krátkou dobu jsme vyrostli až o nějakých 7 Stimulační balíček je popsán zde celkově by měl poskytnout ekonomice větší likviditu ve výši až 800 miliard jenů, tedy nějakých 113 miliard dolarů, což investoři dlouho očekávali a proto jsme i investovali. Já jsem rozhodně čekal, že tak dlouho prostě nebudeme na těch minimech, co se týká čínské ekonomiky, takže dokází tady k nějakému stimulu nebo na pomoci té ekonomice. Samozřejmě je lepší, kdyby se z toho ekonomika dostala sama, ale pro nás investory je samozřejmě dobrá i tato zpráva. Proč ale rostlí evropské společnosti? No právě protože hodně evropských společností, samozřejmě i amerických, je navázáno na Čínu, když pošlape Čína, bude potřeba železná ruda, Rio Tinto, vyrostlo. Čína, jestli Kolem 50 má právě na poptávkách společnosti, jako je ASML, nebo tedy tržbách. Potom e, velké množství Ázie, e, co se týká tržeb, má i u společnosti Louis Vuitton. Taky, pokud bude stimul, bude se ekonomice dařit, lidé budou utrácet, budou kupovat i produkty společnosti Modernisti Louis Vuitton. Taky jsme se dostali dokonce až k úrovni nějakých 700 euro, možná dneska budeme i přes 700 euro, kde mám i já nějakou průměrnou nákupku. Co dále nastalo v Číně? Čínská centrální banka snížila úroky, do konce roku zváží ještě další podporu, buď tedy další nějakou stimulaci pro ekonomiku, nákup nějakých dluhopisů a dávání potom do ekonomiky, nebo samozřejmě další snížení sazeb. Co bychom tedy v současné době měli dělat, protože vidíme, že opravdu hodně nám teďka ty indexy vyrostly, nejenom ty americké, teďka už tam poskočila i ta Čína trochu, ta. Evropa se nám trošičku začíná zbrchávat s tou Čínou. Je tedy otázka, přijdou, no, můžou přijít ještě nějaké propady na trzích? Samozřejmě, že můžou přijít. Je otázka, kdy přijdou. Máme tady opravdu spoustu konspiračních teoretiků, nějakých známých investorů, kteří říkají Michael Berry, samozřejmě je to i knihy Bohatý táta Kiyosaki a další, že je to špatné, nafouknuté problémy, moc peněz ekonomice a tak dále. Samozřejmě může přijít jakákoliv černá labuť, ale důležité je to prostě zůstat zainvestovaný. Jak říká Ray Dalio, cash is trash. Samozřejmě pokud opravdu přichází nějaká krize, je ta cash dobrá, protože můžeme nakupovat v propadech. Co bych ale v současné době dělal já, rozhodně bych si nenechal ten vlak ujet, nakoupím třeba teďka o něco drážej, Nevadí, nedá se nic dělat. Je možné, že nějaká korekce přijde po takových růstech. Je to logické, že přijde nějaká korekce, třeba o až 5% může přijít úplně v pořádku. Je to prostě klasické. Na akciových trzích korekce po 5% nebo do 5% jsou prostě časté nebo obvyklé. Ale co se týká toho, já bych rozhodně zůstal zainvestován. Proč právě z tohoto důvodu? Tady je. Kraft, který všichni znáte, už jsem mu ukazoval několikrát. Zhodnocení vidíme od roku 2002 do roku 2022. Kdybychom investovali nebo začali investovat hned v lednu na 2002, zhodnocení by bylo průměrně 9,4 Kdybychom ale 10 nejlepších dnů netrefili, hnedka ten výnos klesá z 9 na 5 takže o 4 10 dnů nejlepších, pokud netrefíme, a my opravdu nevíme, kdy ty dny přijdou. Třeba teď byly možná ty nejlepší dny, třeba pro Čínu, pro Evropu, opravdu nám to rostlo krásně, viděli jsme ten růst za 2-3 dny nebo za týden, ten index Hansengs o 7% nahoru, krása. Nebo kdybychom neinvestovali 20 nejlepších dnů, bychom netrefili, tak to naše zhodnocení je pouze 2,5%. A pokud bychom netrefili z tohoto, z těchto 20 let, bychom netrefili 30 nejlepších dnů, kdy se nejlépe zhodnocovaly akcie, tak to naše zhodnocení by bylo pouze 0,3%, což je vlastně nic. Je opravdu, pokud jsme dlouhodobí investoři, já si myslím, opravdu nemá cenu čekat na propady, pokud třeba nechci vybírat jednotlivé akcie, protože jsou třeba předražené, jako bych třeba teďka dělal já, protože třeba všechno vyrostlo, tak bych rozhodně minimálně investoval a měl prostředky, co se týká akcí, i v nějakých etf -kách, které bych investoval. Případně bych část, pokud nemám připravenou nějakou hotovost na nějaké zajímavější propady, tak bych si tuto hotovost připravil, dal bych si prostě na spořící účet, nedá se nic dělat, ale mám to vám připraveno, kdyby náhodou společnosti prostě vyklesaly o 10%, zase Louis Vuitton se nám třeba vrátil, Rio to k 60 dolarům a tak dále, ale rozhodně bych s celou tou částkou nevyčkával, ale investoval aspoň třeba do ETF, když třeba jednotlivé společnosti jsou opravdu prostě na maximech opravdu velmi drahé. To bych tedy dělal já a rozhodně si myslím, že byste na tím měli minimálně zapřemýšlet. Jdeme se podívat na stránku Bulios, kde jsem se podíval v části Flash News na nějaké zajímavé zprávy. Našel jsem nějaké dvě nebo tři. První o společnosti Alphabet, kde tedy Alphabet plánuje investovat 3,3 miliardy dolarů v Jižní Karolíně do výstavby dvou nových datových center. Uvedl generální ředitel, takže zase chtějí podpořit jak cloud, tak samozřejmě umělou inteligenci, což je skvělá zpráva. A potom jsem tady ještě viděl zprávu o společnosti Intel, kde tedy společnost ARM nabízela nebo se obrátila Intel ohledně potenciální akvizice produktové divize společnosti, ale bylo jí řečeno, že podnik není na prodej, takže uvidíme, co je s tím asi vlastně Qualcommem, jestli opravdu je to nějaká fama, protože vypadá to, že Intel nechce. Zatím prostě Něco odprodávat, sice tam bylo to krajní riziko, že by třeba část nějak rozdělili, odprodali, ale zatím to tedy asi nevypadá. Ale další zpráva: Intel a americká vláda jsou na dobré cestě k dokončení přímého financování ve výši až 8,5 miliardy dolarů pro výrobce čipů do konce roku, informovala Financial Times s odvoláním na lidi obeznámené s touto diskuzí. Další velice pěkný stimul a vidíme tady úroveň až 24 dolarů u Intelu ještě nedávno, ty dva týdny zpátky nebo týden zpátky byla ta úroveň nějakých, bych řekl, 19 dolarů, možná i pod 19 dolarů, teďka si nejsem jistý. A ještě jsem tady viděl zprávu o společnosti Microsoft, co se týká vlastně včerejška nebo ještě dneška, společnost Microsoft se ve čtvrtek zavázala, že během tří let investuje skoro 15 miliard rýlů, 2,7 miliardy dolarů v Brazílii do posílení své cloudové infrastruktury a umělé inteligence v největší latinsko-americké ekonomice. Takže vladíme, že i Alphabet chce jít dál, Microsoft chce jít dál, co jsou rozhodně skvělé zprávy pro tyto společnosti i pro investory jako já, protože do těchto společností investuji. A teď se budeme podívat na můj update, co se týká broukra eToro. Když se podíváme na dnešní pohyby u broukra eToro, vidíme tady plus 0,7, což jsou rozhodně pěkné plusy. Jsme vlastně už na maximech, blížíme se úrovni, co se týká majetku tohoto portfolia, 29 000 dolarů, to jsme tady ještě nebyli. Hotovost necelých 30 dolarů, přišla mi další dividenda, i dividenda z o Tinto. Investovaná částka 17 890, kapitálové zhodnocení vidíme, že nám pokořilo hranici 3000 dolarů, což je v procentech zhodnocení nějakých necelých 17%, ale samozřejmě je to vlastně zhodnocení úplně od začátku, tady ty propady byly opravdu velice značné. Když se podíváme na velké hýbatele do plusu, zase Čína, NIO plus 12,5%, Plak plus skoro 9%, Walgreens dokonce nám i poskočil plus 6%, Virgin Galactic plus skoro 5%, SoFi plus skoro 4%, do minusu. Dell minus skoro 3%, Barry Gold, samozřejmě většinou, když se daří akcím se nedaří nebo stagnuje nám zlato, Barry Gold, minus procentu a půl, British American Tobacco minus procentu a půl, 3M minus 1,4%. Když se podíváme na mé portfolio a mé poslední nákupy, já jsem tady vlastně nic nového nenakupoval, a víme tady ty Posuny, co se týká společnosti Rio Tinto, plus skoro 20%, plus 17%, SoFi plus 23%, Intel, ta poslední pozice, plus přes 10%, Bank of America plus skoro e, 4%, ale ty poslední nákupy, vlastně jediné v září, jeden a dvakrát Rio Tinto. Uvidíme. Já s tím budu zatím vyčkávat, co se týká Rio Tinto. Chtěl bych, aby to bylo samozřejmě 60 dolarům, uvidíme, možná to nepůjde a kdyby to šlo třeba aspoň k 65, zvážil bych nákup, abych se dostal, když se na to tady podíváme, vlastně aspoň na ten celý kousek. Chybí mi tady nějaké 36 desetin, nebo 36 vlastně setin, takže to bych možná třeba potom za tu dividendu, co jsem tady dostal, nakoupil. Dále jsem přemýšlel, že bych, jelikož prostě je to výborná společnost, kdybych nábor opravdu tady neviděl, do čeho investovat, Chtěl bych ale tu Rio Tinto, tak jsem si říkal, že bych třeba postupně po 10 dolarech nakupoval společnost Microsoft. Je to prostě moje nejoblíbenější společnost, podle mě vynikající společnost, pro mě nejoblíbenější, jak říkám. Takže klidně bych třeba po 10 dolarech postupně nakupoval tuto společnost, i když vím, že samozřejmě ta cena je už teďka hrozně vysoká, samozřejmě je to předražené, ale prostě postupně, průměrování, třeba někdy nám to klesne, tak by nakoupil třeba za vyšší částku, pokud by to šlo pod těch zase třeba 400 dolarů. Jdeme se podívat, jak se daří etf a indexům. Vidíme, že etf na Indy a MSCI World v podstatě na nule, MSCI World plus 0,4, ale etf na Indii nám taky pěkně se dostalo na maxima. etf na dluhopisy se blíží maximum, spadli jsme pod 100 dolarů, Tesla plus 0,5, Apple na nule, Dow Jones plus skoro procento, SP, zajímavé, že je na nule, a já jsem plus 0,7, jste viděli, a tak dokonce minusu 0,4. Bitcoin plus přes 2%, úroveň skoro 67 tisíc dolarů. Jdeme se podívat na můj watchlist a společnosti, jak se jim prostě zadařilo, jak nám poskočili, případně jestli nám něco vyklesalo, co ještě by šlo tak jako sledovat, zvážit třeba zařadit do portfolia, kdybyste náhodou měli zájem po samozřejmě vaší analýze, protože nic z toho to vydá není investiční doporučení. Vidíme, že trošičku nám klesá Amazon. Já jsem vlastně na těch maximech nakupoval z nějakých 191 nebo 3. Možná to bylo i tady ten nákup. Nejsem si jistý, kde ten nákup byl. Tady se podívám tady na ty mínusy. Ano, za nějakých ano, 193. Je to pravda, jak jsem říkal, takže tam už taky blížíme. A dokonce jsme tam vlastně i byli. McDonald's přes 300, říkal jsem, že Nike, když bude kolem těch 90, přes 90, tak bych zvažoval prodej u XTB, zatím to tam nechávám, protože si myslím, že ještě nějaký potenciál růstu tam je a zatím to nevypadá, že bych ty prostředky mohl zatím přesměrovat někam jinam, ale mám v plánu upřímně to odprodat, postupně tedy, nebo tedy ne postupně, ale prostě odprodat ještě do konce tohoto roku a počkám, jestli náhodou se třeba ještě nedostaneme třeba na 90 a 92, možná půjdeme až ke dolarům, to mě třeba uteče, nedá se nic dělat, ale nějaký ten zisk si do konce roku e, můžu vybrat, abych tedy měl do těch 100 000 příjmů, co vlastně můžu za rok odprodat. Tady vidíme ten e, Moody Nessie Livito, dneska zase plus přes 3%, jsme na té úrovni 700 dolarů, já mám průměrnou nákupku nějakých, nevím, přes 700, nejsem si jistý, 705, 708, nejsem si jistý. E, co si myslím, že ještě tak za Rozumnou cenu, i když já sleduji, samozřejmě to nižší úroveň. Tak je to společnost ArchDaddy Milton, která se vlastně vykresla z těch maxim 70 dolarů po tom, že vlastně nezveřejnili výsledky. Tam je nějakou problém v účetnictví, nám vyklesala až na těch 50-50 dolarů. To je tady kolem těch 60, možná pod 60, lépe by to ještě šlo třeba aspoň sledovat, kdo měl zájem o e, skvělou dividendovou společnost. Barry minus 3%, ale stále úroveň. 20 dolarů. Co tu máme dál za nějaké zajímavější pohyby? Disney, jdeme zase ke 100 dolarům, 96, taky pěkně, jdeme nahoru. ETF na stříbro minus, DEL minus 4%, dneska ASML minus 1,3, ale i tak jsme vlastně přes 800 dolarů a já teďka nevím, kolik mám průměru na nákupku, ale když jsme se dostali přes těch 800, rozhodně mám méně 800, nejsem si jistý teďka. Tak zase se mi pěkně posunulo to zhodnocení u toho Broker XTB úplně krásně. Díky Louis Vuittonu, protože jsem postupně přikupoval po desetníkách i to ASML, jak to bylo na té úrovni k těm pod 800 dolarů, k těm 700 dolarům, jak jsem přikupoval, tak samozřejmě nám to krásně teďka skáče tam nahoru. Co si generál by taky možná šlo odprodat, tady už jsem konečně na té úrovni, kde jsem vlastně u FIA Nakupovala, co tu máme dále. alfabet úroveň 165 dolarů, dneska plus procento. pro Corporation těžář s minus 1,7, 3M minus procento. Realtinkám plus 1%. Myslím si, že ta jako, ještě rozumná úroveň na nákup byla nějak kolem 60 dolarů, lépe pod 60 dolarů, když ten dividendový výnos hrubý byl aspoň 5% a více, teď si myslím, že už budeme asi pod, možná 5%, nebo možná díky tomu, jak zvyšovali postupně tu dividendu, tak možná třeba ještě budeme. Na té úrovni, co se nejde mu zpamatovat, je Pfizer, stále pod 30 dolarů. Úroveň 9 dolarů, Walgreens nám poskočil, Riotin to vidíme, jdeme k maximum až 71 dolarů, Exxon plus 2% skoro, Pepsi plus 1% to necelé, co tu máme. Dá se nějaké zajímavější pohyby. Plak jsme viděli 8. Nano Dimension v podstatě na nule. Nio plus až 13. Alibaba plus další 3 úroveň 108, 109 dolarů. Trošičku nám poskočil Ford plus 2%. Sofi až úroveň 8 dolarů. Bank of the v podstatě na nule. Takže to je tedy z dnešního videa všechno. Pokud se vám toto video líbilo, tak rozhodně nezapomeňte dát like, tím tento kanál podpoříte. Moc vám za to děkuji. Každý like moc pomůže, protože YouTube algoritmus bude potom více nabízet toto video novým sledujícím. Pokud máte jakýkoliv dotaz, rozhodně napište dole pod video do komentáře. Rozhodně napište, co v současné době děláte vy a třeba i jestli máte nějakou společnost z Číny, případně z Evropy, na které se vám teďka povedlo za krátkou dobu, za tři dny, maximálně 4 dny, udělat opravdu velice krásné zhodnocení, jako třeba si mě. U si bude nejlepší buď baba, nebo Mouden Nessy u Libiton, bych řekl. Jedna z těchto dvou. Je to otázka. Moc bych se na to podívat. Tak rozhodně napište. Pokud jste na tomto kanále nový, případně tento kanál už delší dobu sledujete, ale ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr, ať vám nuteče další nové video. Stále vás tady hodně, co tento YouTube kanál sledujete, za což vám moc děkuji, ale ještě nemáte odběr, tak se nezapomeňte zakliknout. Je vás tady stále mírně přes 50%, co sledujete tento YouTube kanál, ale ještě nemáte odběr, tak se nezapomeňte prosím zakliknout. Můj cíl je splnit do konce roku 2024 úroveň 400 000 odběratelů. Budu vám vděčný za vaši pomoc. To je tedy z dnešního videa všechno. Mějte se hezky a budu se těšit u dalšího videa, There's a company behind every stock. If a company does well, the stock does well. It's not that complicated. People get too carried away. And first of all, they try and predict the stock market. That is a total waste of time. No one can predict the stock market. When I own auto stocks, I want to know what's happening to used car prices. When used car prices are going up, it's a very good indicator. When I own chemical stocks, I want to know what's happening to the price of ethylene. These are facts.